Ahoj. My vás s Bonou zdravíme z Dunajovických kopců, tady z tohohle nádherného místa, jednoho z mých oblíbených. Sice tady trošičku fouká, ale ta atmosféra vždycky stojí za to. Dělají nám tady společnost jenom bažanti. Jsem tam nějaký zajíc a srnka. Vzhledem k tomu, že jsme dneska neměli naši pravidelnou lekci, tak jsem si říkala, že bych vám natočila alespoň video o dechu, ujjayi dechu, neboli plném jógovém dechu, který je na jednu stranu velmi důležitý. Je to úžasná technika, metoda, kterou si můžeme pomoct. Zároveň ale potřeba říct, že není třeba na těch dechových technikách nějak přehnaně lpět a dělat z toho nějakou přehnanou vědu, protože přece ten dech máme všichni vrozený, přirozený. Kdybychom nedýchali, tak bychom prostě nebyli naživu. Takže ono někdy může se stát, že někdy prostě nad těmi různými dechovými technikami třeba příliš přemýšlíme a tak moc krkolomně se snažíme, že vlastně ten efekt je přesně opačný. Místo toho, abychom se dostávali do klidu, tak se dostáváme ještě do většího stresu z toho, že nám to třeba zrovna nejde, nebo že se nám z toho točí hlava, nebo že to neděláme tak intenzivně, jak bychom si představovali. To jenom tak jakoby na začátek. To samozřejmě neznamená, že ujjayi dech je něco, na co bychom měli zapomenout. Je to úžasná, skvělá technika. Zároveň platí, není potřeba u těch dechových technik, aby to bylo nějak jako výrazně hlasité, že prostě dýcháte a bude to slyšet na druhý konec místnosti. I když je to tiché a jemnější, tak pokud je to provedeno s prožitkem, procítěně, autenticky, tak to ten efekt vždycky bude mít. Ujjayi, plný jógový dech, je vlastně takový dech vítěze. Úplně strašně krásně to popisuje moje asi nejoblíbenější česká jogínka Judita Berková, kterou mám moc ráda. Občas si od ní něco pustím, občas s ní praktikuju, občas se od ní něco učím. Popisuje to strašně krásně tím způsobem, že vlastně vítěz je ten, který je v té přítomnosti. Je sám u sebe, je sám se sebou, protože v té přítomnosti, pokud v ní opravdu jsme, tak tam není strach, tam nejsou obavy, tam nejsou pochyby, tam jenom jsem. A ten ujjayi dech nám může pomoct k tomu, abychom se do té přítomnosti dostali, protože vy se můžete zaměřit na ten dech, protože on je takový jako slyšitelný, ale vy uvnitř ho slyšíte úplně nejvíc. Nejde o to, aby ho slyšeli kolem jdoucí, ale aby vy uvnitř jste ho slyšeli a cítili. Provádí se přes zúženou hlasovou štěrbinu. To znamená, že si to jakoby tady uvnitř v krku jakoby trošičku zavřete a představíte si, jako kdyby se ta trubička uvnitř, kterou vlastně mluvíte, dýcháte, jak kdyby se trošičku zúžila. A tak jakoby příjemně u toho chrčíte i při tom nádechu i výdechu, jako malé miminko. A už to samo o sobě, ten zvuk, to jemné jakoby chrčení je vlastně velmi, velmi uklidňující. Ono vás to opravdu úplně hodí do takové pohody, do takového klidu. Je to jako kdyby vám někdo dal ruku na rameno a řekl, všechno je v pořádku, nemusí se ničeho bát. A jsou tam dokonce 2 slabiky, které si u toho dechu, u toho nádechu a výdechu můžeme představovat. My je jako úplně nahlas nevyslovíme. My si jenom představíme, jako bychom je chtěli vyslovit a to nám pomůže vytvořit jakoby ten dech takový, jaký chceme. Ty slabiky jsou buď to sa, ha, anebo so, ham. So, ham je vlastně taková mantra. Znamená to jsem ten onen. Jsem ten, kdo jsem. Jsem to vlastně já. Takže sama o sobě ta mantra je úplně nádherná. A teď, abych to nějak demonstrovala, předvedla, když tady nemám žádný mikrofon, bude to znít nějak takto. Teď nevím, jestli je to slyšet, já to slyším hodně. Pokud si nedokážete představit, jak vytvořit tu hlasovou štěrbinu zúženou, tak si zkuste představit, že máte před sebou zrcátko nebo zrcadlo
a chcete to zrcadlo zamlžit. Často si to říkáme na lekcích, vlastně ten uvolňující výdech, jako kdybyste chtěli zamlžit to zrcadlo. Takže byste udělali a teď uděláte to samé, ale zavřete u toho ta ústa. Takže to bude vypadat a stejným způsobem se vlastně nadechujete. Už to tam takhle jakoby cítíte, že se vám to tam krásně zavřelo, je to tam zúžené a stejným způsobem nadechnete, ale samozřejmě nosem. Takže to bude vypadat takto. A on se ten nádech děje tak jakoby víc uvnitř. I ten výdech se děje tak jakoby víc uvnitř. A můžete krásně cítit, jak se tam ten dech rozprostírá. Zároveň, když nadechujeme, samozřejmě platí vždycky to, co u jakékoliv jiné dechové techniky nebo meditační techniky. Potřebuju si sednout tak, aby obě sedací kosti byly na podložce. Pokud možno v jedné rovině. Pokud potřebuju, bolely by mě kolena, nohy, kyčle, tak se vypodložím. Můžu si sednout na složenou deku, na polštář. Lepší je sednout si na něco tvrdého, takže ideálně jogový bloček, tím pádem ty kolena krásně míří dolů. A zároveň velmi důležité, vynesená páteř, vznešená páteř. To není, že tam jako sedím strnule rovně jako tyčka, je v tom jemnost, je v tom uvolnění, ale já jsem vynesená nahoru, od pupíku nahoru a pořád cítím prodloužení. Zároveň hlídám to, co pořád opakuju, ramena dolů, jo, nejsem tam takhle, jsem tam takhle. A v tomhle krásném vznešeném uvolnění, vynesení, zkouším ten dech. Vědomý nádech, vědomý výdech přes zúženou hlasovou štěrbinu. Jako kdybych zamlžovala zrcátko, ale se zavřenými ústy. Pojďme teď v tichosti zkusit, každý sám. A vůbec si nic nedělejte z toho, pokud vám to zpočátku nepůjde. To je úplně v pořádku. Jo? Žádný učený z nebe nespadl a je potřeba to třeba párkrát zkusit a ono to časem půjde. Můžete si položit takhle uvolněně, ruce na kolena klidně dlaněmi vzhůru. Může být jedna dlaň směrem k zemi, druhá dlaň, třeba levá, otočená nahoru, abychom tak jakoby symbolicky přijímali. A pojďme zkusit. Já doufám, že stejně tak jako já teď cítíte, jak se tam krásně rozprostírá to teplo. A zároveň si můžeme představovat, že ten dech vlastně od spoda proudí takovou skoro skrze takové vlny, vlastně od té pánve nahoru, skrze břicho, hrudník a potom až do podklíčku a vy ten dech můžete poslat až úplně nahoru, dokonce až do obličeje, krásně okysličit celé to tělo. Ten ujjayi dech je úplně super používat i v průběhu samozřejmě vaší praxe, o to nám jde, aby to nebyla jenom dechová technika, kterou můžu dělat takhle jakoby v sedě a v klidu, ale aby jsme se pokoušeli ji třeba zapojovat i při tom, když provádíme různé asány, jogové pozice. A je to skvělý nástroj k tomu, když vám třeba utíkají myšlenky během té jogové praxe a myslíte na něco, na co v tu chvíli myslet nechcete, uniká vám ten přítomný okamžik, tak ten návrat k tomu ujjayi dechu vždycky pomůže se do té přítomnosti vrátit. O to autentičtější potom bude ta jogová asána, o to autentičtější a s větším a hlubším prožitkem potom bude i ta jogová praxe. To je tak asi všechno. Přeji vám krásný zbytek večera nebo dne, ať už si toto video pustíte kdykoliv. Buďte uvolnění, buďte v přítomnosti, buďte sami sebou, buďte u sebe, buďte v srdci a buďte s dechem. A já vám teď musím ukázat bonusku.